Ahoj, tady Milan, já vás vítám u dnešního videa. Už jste poznali z názvu, tak se bude jednat poprvé o takové fashion video. Chtěl bych vám ukázat takové tři kousky, které mám oblečení, které mám z e-shopu buďchlap.cz, který budete mít odkaz dole v infoboxu. Takže určitě se tam mrkněte a je to třeba i dobrý tip pro vaše pány nebo vaše manžele, přítele, to je jedno, kamarády. A můžete se podívat, protože tam mají docela pěkný kousky a nemají je ani až tak úplně drahý, protože třeba co jsem koukal i na jiný e-shopy, tak mají třeba tam to samý v nabídce, ale mají to brutálně předražený, až moc třeba i jednou tolik, než je tady, takže určitě se mrkněte, myslím si, že si tam něco vyberete. Já vám ukážu takhle teda tři, mám jedny kraťasy a dvě trička. Nejdřív bych začal teda u tady těch kraťasů, vypadají takhle, jsou to takový teplákový, modrý. Je to takovej teda letní jakoby outfit teďko na léto do těch veder. Není to úplně taková silná teplákovina, má to tady jenom takhle potisk vlastně vepředu u kapsy. Je to takhle na šňůrku, normálně v pase na gumu. A jsou z 35% bavlna a 65% polyester. Jsou příjemný, pěkně se nosej, byly teda přišly úplně mega zmuchlaný, ale to jsem jenom rychle přižehl a v pohodě. Neřekl bych, že by to byl nějaký extra muchlavý materiál, myslím si, že to docela zvládne. Nejsou nikde nějaký, že by se trhali nebo tak, takže já myslím, že za mě úplně v pohodě, mají tam více druhů. Nejdřív takovýhle tričko, to je takový šedivý, takhle s takovou lepkou a s americkou jakoby vlajkou přes ní. Je to teda potisk normálně, je to teda velikost M, což když jsem to takhle vybal, tak se mi to docela zdálo malý. Ale není to úplně až tak malý, je to teda víc na tělo trošku, takže kdo má rád třeba takový ty hodně volné věci, tak pro něj to určitě nebude. Je to spíš takový trošku přiléhavý, ale ještě se to dá, teda není to úplně, že by mě to úplně extrémně obetnulo. A to by mělo být ze 100% bavlny, já si to radši zkontroluju. Je to 100% bavlná, teda je to teda M-ko, jak už jsem říkal, a je to takový slaboučký to tričko, ta bavlna je slabá, taková vzdušná hodně, takže fakt lehký a do těch veder ideální, že se v tom nějak extra nepotíte. Zatím jako střižený je pěkně, je to teda spíš slimkový střih, mrkněte i na další, mají tam fakt mega hromadu hodně triček. A poslední tričko, to mám takový růžový. Je to taková hodně světloučká růžová, a který má výstřih vlastně do Včka. Je to takový to větší Včko, není to úplně nějaký takhle to malý, ale je fakt jakoby delší. A je to taky takhle vepředu s takovou grafikou, s takovou docela pěknou. A to je, myslím, že z bavlny a je tam i nějaký elastan v tom. Je to 95% bavlna a 5% spandex. Počkejte. Elastan, spandex, já jsem to četl ve slovenštině, 5% elastan a to je takový hodně příjemný, je taky takový lehoučký, není úplně nějak extra silný a takový jako jemný, no, a dělá to teda ten elastan v tom, že je takový jemnější. To je teda všechno tady z těch vlastně, nebo tady z toho oblečení, co jsem vám chtěl takhle ukázat a vy se teď můžete podívat na takový krátký šoty, který jsem vám připravil i takový fotky a budete mít i u toho ceny a dole pod infem budete mít odkaz přímo na stránky vlastně buďchlap.cz, kde se můžete podívat. To je teda pro dnešní video zatím všechno a já se budu těšit u nějakého dalšího třeba i podobného videa zase někdy příště.